Andy, bohužel dneska porážka těsná s Vyškovem 3-4. Jak ten zápas hodnotí? Za mě to bylo docela dobrý jako herně, není asi moc co vytknout, jak jsi to viděl ty? Hodnotí se to těžce. Myslím si, že rozhodují detaily a bohužel jsou na straně soupeře vys proměňování šancí, a což beru i na sebe, protože bych těm klukům měl víc pomoct a ty šance, které mám, neproměňuju. Jeden gól je málo a to bohužel v playoff nestačí. A to jsou takové střípky toho, aby jsme našli tu cestu k tomu vítězství. Ty jsi dal ten náš první gól, byla to taková střela hodně z úhlu. Jak jsi viděl ten gólový moment? Tak já jsem předtím střílel, nebo vždycky střílím na zadní tyč nebo na přední, nad beton, nepadalo mi to tam, tak jsem zkusil mezi nohy po ledě, padlo to tam štěstí, ale pak už jsem zase to štěstí neměl a mrzí mě to, že rád bych tomu týmu pomohl víc od toho, co nějakým způsobem umím, a momentálně těch gólů je málo a jsou potřeba, nejsou tam, takže mrzí mě to vůči klukům, že bych jim měl být víc prospěšný. Po první třetině jsme vedli 2-1, ten zápas byl slušně rozehraný, tam mi přišlo, že nám nevyšla ta první půlka té druhé třetiny. Co se tam stalo? Vlastně Vyškov dal 2 góly z přesilovek, celkově dal 3. Jo, tak musíme uznat velkou kvalitu soupeře, to jako o tom žádná, umějí to sehrát, mají spoustu kvalitních hráčů, hrajou dobře, nenadarmo byli druhý a oni dokážou ty přesilovky využít a pomoci jim, a to jsou ty situace, které ty play-off rozhodují, a my si v nich momentálně úplně nepomůžeme a soupeř, jo, a ukazuje, že prostě má tu kvalitu a využívá ty situace, které potřebuje, a tím si udělá náskok. Na druhou stranu si myslím, že ta druhá půlka druhé třetiny nám vyšla. Měli jsme tam za stavu 2-3 i několik šancí. Pokud se nepletu, ty se tam házel před bránu, odráželo se to tam. Škoda, víš, že jsme tam nedali ten třetí gól a ten čtvrtý jsme tam ještě dostali. A jo, tak jo. To je prostě hokej, no. Nám se to tam neodrazí. Šance na to jsou, je to o šikovnosti hráčů, jak říkám. Prostě měli bychom to dát a ty góly nám tam nepadnou, jo, bohužel. Ale jak říkám, stojíme proti silnému soupeři, veškerý respekt k němu, ale rozhodně nic nebalíme, protože furt člověk cítí tu šanci a to, jak hrabeme a i ve Vyškově, i tady, prostě makáme, dřeme, ale bohužel to zatím nestačí, prohráváme 2-0 v sérii, ale rozhodně nic nebalíme, protože už jsme se dostali až sem a stojí to za to, aby jsme se otorvali v každém zápase a nedáme jim to zadarmo. No, ty jsi zmínil, že nic nebalíme, bylo to vlastně vidět, měli jsme podle mě za ně dneska úplně příkladnou bojovnost, makali jsme, chtěli jsme, lítali jsme do toho, takhle to asi má být a takhle bude potřeba pokračovat i ve středu, viď? Jo, souhlasím, takhle když budeme hrát a přidáme k tomu ty góly, tak můžeme najít tu cestu k tomu vítězství, jo, a teď dřeme, makáme, ale soupeř dává góly a vede 2-0 v sérii, což je pro nás těžký, ale jak jsi říkal, dřeme, makáme, teď to nestačí a doufáme, že to bude stačit ve středu, protože věřím tomu, že nám tam ty góly napadají a budeme mít ještě trošku víc toho štěstí. Napadá mě ještě otázka, přišlo mi, že soupeř to hodně dobře zavřel ve třetí třetině, hodně těžko jsme se tam dostávali, vypadalo to, že hrál jednoduše, dostával to ven ze třetiny, my jsme se tam už horko těžko prosazovali. Jo, tak vedli 4-2, oni čekali, co uděláme my, jako oni se nepotřebovali nikam hrát, je to playoff, takže vědějí, říkám, mají zkušený hráče, nějaké zkušenosti z playoff taky mají. Hlídali si ten výsledek, bránili ho, vycházeli, my jsme s tím měli problém se tam dostat a bohužel nám to nevyšlo, dali jsme jeden gól. Bohužel, no, prostě je to sport a říkám, my určitě jsme strašně naštvaný, mrzí nám to kvůli divákům, který dneska aspoň nějakým počtu přišli, a o to víc to bolí víc, že jsme ten zápas nezvládli, protože si myslím, že jsme na to měli uhrát si tady dneska ten bod a srovnat tu sérii, no. Ale je to hokej, je to sport a to už tak prostě je.